Takže čau a vítejte zpátky na potítku pro starší a pokročilé. Dneska tu bude bonusová epizoda. Dejme tomu epizoda 101 a 3 čtvrtě. Fikční světy v linguistice. A překvapivě hodně z vás si psalo, případně lajkovalo ty komentáře u posledního videa o to, abych vám řekl něco o tom, jak se používají možné světy v linguistice. A jasně, udělám to, od toho jsem tady, konec konců. A ukážu vám, jak používáme v možné světy, třeba v, když uvažujeme uh, v jazyce o vlastních jménech. No, víte ze školy, že jména dělíme na propria a apelativa. Jo, propria jsou vlastní jména, takže Francie, Paříž, Donald Trump a apelativa jsou obecná jména. Stůl, židle, kočka, prase. Že? A takže vám tedy ukážu, jak uh, v dějinách vlastně uvažování o jazyku se k vlastním jménům přistupovalo a jak potom do toho zasáhla i teorie možných světů. Tak, Ale nejdřív vám chci ujasnit jednu věc. Totiž, když jste si o tohle psali, tak předpokládám, že jste očekávali, že možné světy v lingvistice je něco zajímavého nebo snad i vzrušujícího, ale to, to není pravda. Jo. Možné světy v lingvistice je téma, které je za prvé strašně nudné a za druhé je komplikované a těžké na pochopení. Takže tohle video bude nudné a těžké na pochopení. Jo. Takže jenom vás chci varovat, že zkrátka nic od toho nečekejte. Jo, žádný zásadní objev o tom, jak se dá pracovat s jazykem. Jo, je to prostě jenom hm, takový nějaký myšlenkový experiment, který nám třeba může pomoct pochopit nějaký dělčí problém. Jo. Ale jako rozhodně nechci, abyste tohle video, abyste z něj měli pocit, že jste právě úplně zbytečně vyplýtvali 20 minut svého drahoceného času který jste mohli věnovat něčemu zábavnějšímu nebo i užitečnějšímu. Jo? Takže byli jste varováni. A vzhledem k tomu, že budu muset používat různé rovnice a ukázkové sentence a výroky, tak jsem se rozhodl, že udělám něco, k čemu obvykle přistupuju pouze, pokud mě k tomu někdo nutí násilím, ale že bude lepší, než abyste se dívali na můj škaredý obličej, když teda jednou poprvé, a doufám, že i na naposledy, Použiju chvíle napětí, ano, powerpointovou prezentaci se srdíčky na pozadí. No ale tak dost už bylo řečí na úvod, pojďme na to. Takže nejdřív, pokud chceme mluvit o vlastních jménech, tak se musíme vrátit ještě k Johnu Stuartu Millovi, kterého znáte možná i z jiných oborů e, filozofie nebo uvažování obecně. On se věnoval i logice a filozofii obecné. Miliánský princip možná znáte. spočívá v podstatě v tom, že pokud tím, co děláte, nikomu neškodíte, tak do toho nikomu nic není. Ale nás teda bude zajímat to, jak se vyjadřoval o vlastních jménech. Pokud si chcete o tom přečíst víc, můžete se podívat do jeho knížky o System of Logic. Mimochodem, na konci videa vám dám i seznam literatury, které jsem použil. Dneska to bude obecně takové vážně, vážnější video. Trošku víc odborné. No a Mil, ten byl vlastně první, kdo se zabýval nějak hloubky vlastními jmény. A on rozdělil jména, obecně všechna jména, vlastní, je obecná, na dvě kategorie. Jednak na denotativní, denotace, a to znamená, že taková jména odkazují k předmětu nebo k vlastnosti. Ale to je všechno. A pak konotativní. A ta odkazují k vlastnosti i k nějaké funkci. No a on říkal, že vlastní jména, ta, ta jenom denotují, jo, že jenom odkazují k nějakému předmětu, aniž bychom zjistili jakoukoliv konotaci z toho. Jo? Protože co je konotace? Jo, denotace, to je zkrátka nějaká slovníková definice. Až prostě jakékoliv slovo, které si vezmete, tak to, jak bude definované ve slovníku, tak to nejspíš bude ta denotace, ale konotace, to jsou i nějaké vlastnosti, které si s tím asociujeme. No a Mil říká, že vlastní jména žádnou konotace nemají, nebo že ji ztratili, i když třeba na začátku ji měli. No a on uvádí jako příklad anglické město Dartmouth, jo, co je město, předpokládám, na, v ústí řeky Dart, dobře ústí jako mouth, a řeka se jmenuje Dart, takže město je Dartmouth. No a teď Kamil říká, cituju, i kdyby měl písek ucpat ústí řeky, či kdyby zemětřesení změnilo její polohu a vzdálilo ji od města Dartmouth, jméno města by se nemuselo změnit. Což znamená, že vlastní jména se váží k objektu samotnému, nezávisle na jeho vlastnostech. No. Takže tohle je milová argumentace a myslím, že sami už asi chápete, že to není úplně správně, to, co říká. Ale nejprve se ještě musíme podívat na další problém který Mel naznačil, a to je problém tzv. určitých deskripcí. anglicky definite description. A to je něco, co je jako ve, ve velice těsném vztahu s vlastními jmény. Jo, a v podstatě se jedná o způsob, jak nějakou jednotlivinu jednoznačně popsat. Jo. Takže já můžu například říct autor Iliady, a v tuhle chvíli je nám jasné, že tím myslím Homéra. Jo, Homér, nebo jméno Homer a určitá deskripce autor Iliady má pro nás stejnou denotaci. Jo, představíme si toho pána, který napsal Iliadu. Nebo nejspíš nenapsal, nevíme. Nebo můžu říct první černošský prezident Spojených států amerických. Jo, a opět je nám jasné, že tady je jediná jednotlivina, ke které odkazuju. Jo, Barack Obama. A tady díky tomu určité deskripce obsahují denotaci tedy Homer nebo Barack Obama, ale zároveň obsahuje i konotaci, jo? nějakou vlastnost nebo funkci toho předmětu, ke kterému odkazuje. No, takže u Homera je to autorství Iliady, nebo u, u určité deskripce první černožský prezident USA, kromě denotace, což je teda člověk Barack Obama, tak zároveň tahle deskripce obsahuje i konotace, no, teda prezidentství a zároveň i barva pletí toho, té jednotliviny, nebo toho člověka. No a pak jsou ještě neurčité deskripce, že? To jsou deskripce, které sice vypadají logicky, ale neodkazují k žádné denotaci, jo? k žádnému denotátu, nemají denotaci. Takže pokud řeknu fialový jednorožec, tak tahle deskripce se obsahuje konotace, to znamená barva fialová a tak dál, ale neexistuje žádná jednotlivina, ke které bych odkazoval. Nebo pokud řeknu Hamlet, princ dánský, tak opět tím odkazuju k někomu, o kom Shakespeare lživě tvrdil, že to je princ dánský. Ale přesto mi chybí ta denotace. Tak. Takže doufám, že jste ještě se mnou. A teď se zase podíváme o slide dál. A Milovi přišel německý filozof filozof Gottlob Frege, opět známý nejenom v lingvistice, ale i v logice a ve filozofii a tady se nám to ještě trošku zkomplikuje. Varoval jsem vás, že tohle video bude nejenom nudné, ale těžké, protože on si zkrátka zvolil vlastní názvo sloví. On nechal stranou milovu denotaci a konotaci a změnil je na význam a na smysl. und kunzine. A jako zjednodušeně můžeme říct, že smysl je konotace a Denotace je význam. Ono on, ty významy u Mila, u Frega se úplně nepřekrývají, ale řekněme, že ano. Jo? A teďka se teda podívejme na jeho argumentaci. Vezměme si výpověď: A rovná se A, a A rovná se B. Jo? Tady tyhle dva výroky, sice, že výsledek bude vždycky stejný, za to A nebo B si můžeme dosadit cokoliv. Tak ta výpověď první a rovná se a, může být třeba 4 rovná se 4, ale a rovná se b, může být 4 rovná se 2 plus 2. A tady ty dvě tvrzení mají rozdílnou, eh, Frege tomu říká informativní hodnotu. To tvrzení 1, a rovná se a, je prostě jenom triviální tvrzení o totožnosti. Takže řeknu, že 4 rovná se 4, tak to je triviální. Ale pokud řeknu 4 rovná se 2 plus 2, tak pořád ještě odkazujeme k číslu 4, ale už to má nějaký jiný smysl, jo? jinou konotaci. A proto to má větší informativní hodnotu. No, můžeme si to vztáhnout třeba na dějiny umění. Asi víte, že malířka to se jmenovala ve skutečném životě Marie Čermínova. Takže já buď můžu říct to rovná se to což je triviální, anebo to a jen rovná se Marie Čermínová. A opět tímhle už získám nějakou novou informaci. A sám Frege používá velice slavný příklad. Odkazuje se k tomuhle většinou pomocí termínu Fregeho hádanka. A on používá příklad s Jitřenkou, Večernicí a Venuší. Takže se můžeme podívat podrobněji, jak on argumentuje v případě tady té triviální rovnice A rovná se A. Jo? Takže vezmete si dvě výpovědi. Za prvé, Jitřenka je těleso, na které svítí slunce, anebo Večernice je těleso, na které svítí slunce. A teďka já můžu opět udělat to, co jsem udělal předtím, jo? že řeknu dvě tvrzení týkající se těchto dvou výpovědí. Tvrzení X. Jitřenka rovná se Jitřenka. Jo? A tvrzení y, jitřenka rovná se večernice. No a opět tohle, to tvrzení x je triviální. Prostě jitřenka rovná se jitřenka, a rovná se a. A nástěnky jsou nástěnky. Že jo? A park je park. Ale tvrzení y, to už má nějakou informativní hodnotu. Že jo? Jakub, jaký je rozdíl mezi jitřenkou a večernicí? Denotát je stejný. Mluvíme o planetě Venuši, že? Jak, tak, jak ji můžeme pozorovat na nebi. Ale takže význam je stejný, nebo denotát je stejný, ale smysl nebo konotace to už je něco jiného. Že jo? Protože tady získáváme opět nějakou tu informativní hodnotu tedy doba, kdy tu planetu pozorujeme. že? Jo? Protože jitřenku, Jitřenka tak nazýváme Venuši, když je ráno, Jitro, a Večernice no, tak, tak nazýváme Venuši, když je večer. Je? No a z tohohle, samozřejmě, <coughs> vlastně Fregemu. Vyplynulo, že Mil neměl pravdu. Že jo. Um, <kým> Protože proč? Ještě se podíváme na další slide. A Frege totiž říká, že každé jméno musí mít smysl, konotaci, ale nemusí mít nutně význam. Tohle už jsme si mimochodem stanovili, když jsme mluvili o určitých reskripcích. Protože pokud použiju určitou reskripci, současný král Francie, jo, tak tohle má smysl. Evidentně tahle věta dává smysl, ale nemá žádnou denotaci. Jo? Neexistuje žádná jednotlivina, ke které můžu odkázat jako k současnému králi Francie. Mimochodem, vtipné je, že Frege tuším v originále používal určitou deskripci současná královna Anglie, protože tenkrát měla Anglie krále, ale to už dneska používat nemůžeme. No, tedy v tomhle případě u současného Krále Francie máme nulovou denotaci, ale nějaký pozitivní smysl. A tak se ještě můžeme podívat na další výrok, totiž vesmírné těleso nejvzdálenější od země. Opět, tadle, tenhle výrok má rozhodně smysl. jen smysl je pozitivní, ale pokud se jedná o denotaci, tak my ani nevíme, jestli nějaká je nebo není. Takže tam nemůžu dát nulu, ale musím tam dát otazník. No. no a zároveň pokud se podíváme opět na větu hluboce spícího Odisea, vysadili na břehu i taky, tak tady tu jméno Odysseus opět má smysl, ale nemá význam. Jo, a proto, nebo takhle, má denotaci, ale nemá konotaci. A tímhle Frege, myslím, úspěšně dokazuje, že Stuart Mill neměl pravdu, pokud říkal, že denotace je jediný jo, semantický rys vlastních jmen, jediný jejich význam v rámci komunikace. Mm. Tak, takže tohle byl Mill a Frege a teď se, ještě budeme teď se ještě musíme podívat na dalšího slavného filozofa Johna Serla. A to je, toho znáte především nejspíš jako autora řečových aktů, ale to je teď jedno. Knihy, jak udělat něco slovy. A ten SERL opět tohle uvažování posunul o trošku dál prostřednictvím tzv. klastrové teorie. On klastr, to znamená něco jako zhluk, ale říkal jsem si, že to nebudu překládat jako zhluková teorie, že ten termín klastrová teorie je asi je pochopitelnější. No a co on říká? Že vlastní jméno, opět, vemte si jakékoliv vlastní jméno, chcete. Donald Trump, Barack Obama, Miloš Zeman, tak on říká, že pro nás, jako uživatel jazyka, je to vždycky jenom nějaký souhrn určitých deskripcí. On používá Aristotela. A k jménu Aristoteles my můžeme přiřadit spoustu určitých deskripcí. Nejvýznamnější student Platóna. Učitel Alexandra Velikého. Autor díla, poetika. A takhle můžeme pokračovat a vždycky použijeme nějakou deskripci, která zároveň se bude rovnat vlastnímu jménu Aristoteles. Pomocí té deskripce vždycky budeme odkazovat k nějakému denotátu. No, ale teďka Serl říká, a to je právě ta jeho klastrová teorie, že pokud dáme dohromady všechny určité deskripce vlastního jména Aristoteles, které jsou pro nás dostupné, tak získáme nějaké množství, tedy klastr, Určitých deskripcí a ty budou mít totožný to, denotát, jo? totožný význam. A za, zároveň, tenhle klaster, pokud se na něj podívá jakýkoliv uživatel jazyka, který zná jméno Aristoteles, tak bude vědět, ke komu my odkazujeme. No. Ono, jo, tu, ten klaster můžeme získat tak, že, že prostě seženeme co největší množství lidí. Kteří z, znají jméno Aristoteles, a požádáme je, aby nám řekli svoji vlastní vlastně definici Aristotela. Aby nám řekli nějakou určitou deskripci, která jim vystihuje vlastní jméno Aristoteles. Jo? No, a tohle by se mohlo zdát až triviálně jednoduché, že jo? A teďka konečně už po nějakých deseti minutách, nebo jak dlouho vyprávím, se můžeme podívat, jak do tohohle zasáhly fikční světy, nebo teda možné světy. Uh, už v tom prvním videu o fikčních světech jsem zmiňoval jméno Salo Kripke. ten u něj, jeho nejznámější dílo se jmenuje Naming and Necessity. To je vlastně souhrn jeho přednášek, ve kterých právě formuloval některé možnosti toho, jak bychom mohli možné světy používat v logice a v jazyku a ve filozofii. No a Krypke, ten opět, jak to dělají filozofové často, tak řekl, no Fergie to měl špatně, Searle to měl taky špatně a vlastně pořád ještě nejlepší přístup k vlastním jménům, který nám je dostupný, je ten přístup, který měl John Stuart Mill. A krypky opět říká, že přestože Mill došel k tomu svému závěru, že vlastní jména nemají smysl, ale jenom význam, jako špatnou cestou, takže přesto jako jeho závěr byl správný. No. A proč? V první řadě Kripke říká, že vlastní jména jo, nemohou být rovnocené s určitou deskripcí. Podle Mila, podle Kripkeho, Donald Trump nerovná se současný prezident USA. A zároveň dokonce nemůžou být vlastní jména totožná ani s nějakým tím klastrem určitých deskripcí. No, tady. Donald Trump nerovná se současný prezident USA, první manžel Ivanky Trumpové, a nevím, majitel řetězce hotelů a tak a tak Ale proč? Protože právě kvůli možným světům. No. Um, takže Krypke říká, že vlastní jméno je takzvaný pevný znak. To znamená, že on označuje nějakou jednotlivinu ve všech možných světech. Zatímco určitá deskripce, tedy například současný prezident USA, to je volný znak. Protože v různých světech tato určitá deskripce odkazuje k různým jednotlivinám. Jo, takže v našem současném světě, pokud řeknu současný prezident USA, tak samozřejmě odkazuju k vlastnímu jménu a k jednotlivině jménem Donald Trump. Ale za prvé, tady už vidíte že tady ta určitá deskripce, kterou jsem použil, je jako nepřesná už proto, že operuje s časem. Pokud se třeba na tohle video díváte v roce 2001, tak je dost možné, že určitá deskripce současný prezident Donald Trump už má, už odkazuje k jinému člověku. Buď je to, třeba je to Joe Biden. Jo. A nebo to dokonce ani nemusí být správná deskripce. Třeba to je neurčitá deskripce. Protože je možné, že určitá deskripce současný prezident USA je prázdná. Buď proto, že třeba dejme tomu, že vyhraje volby Elizabeth Warrenova. V tu chvíli budeme mít prezidentku USA. Jo? A deskripce současný prezident USA je neplatná. A nebo se třeba Trump prohlásí císařem. Takže opět Donald Trump jeho deskripce v roce 2001 bude současný císař USA. A zároveň i tadle, i, v, i v tuhle chvíli, no, 23.11.2019, tak i v tuhle chvíli v nějakém možném světě deskripce současný prezident USA třeba odkazuje k Berniemu Sandersovi. No. Třeba v, v, v nějakém možném světě vyhrál před čtyřmi lety demokratické primárky Sanders, a ne Clintonová a potom porazil Trumpa. No. Takže tahle deskripce je jenom volný znak jo, v různých světech různé jednotliviny. A zároveň i vlastní jméno, Donald Trump, to je pevný znak. Protože v jakémkoliv možném světě, pokud něco můžeme říct o, Donal o Donaldu Trumpovi, je to, že je to pořád ještě Donald Trump. A pokud ne, tak, že jo, tak neexistuje. A v takovém případě by tahle rovnice neměla řešení. A tak se tedy chci ještě na závěr podívat na to, jak krypky vlastně vyvrací ještě podrobněji tu uh, Serlovu klasterovou teorii. Takže tady si ji můžeme shrnout ve čtyřech různých bodech. Takže máte to teďka na tom na obrazovce. Takže vezmeme si každé jméno, X, třeba Aristoteles, tak jim odpovídá ten klaster vlastností. Nazveme si je S. Jo? A sice takových vlastností, o kterém nějaký mluvčí A soudí, že hm, SX, jo? tedy že e, jméno X má vlastnosti nebo souhrn vlastností S. Takže když se nahradíme všechny tady ty, všechna tahle písmena nějakými konkrétními jo, objekty, tak máme jméno X, dejme tomu Aristoteles, tomu odpovídá zhluk vlastností S dejme tomu učitel Alexandra Velikého a žák Platona. A máme mluvčí A, to jsem třeba já, David Jirza. Takže já soudím, že Aristoteles rovná se žák Platona, učitel Alexandra Velikého. Tak, pak máme druhý výrok, co se týče klasterové teorie. Totiž, že A soudí nebo věří, že jedna z těch vlastností S, že aspoň jedna z nich odkazuje k nějaké jednotlivině. Tak. A zároveň, pokud většina vlastností S odpovídá nějaké nové jednotlivině Y, pak platí, že ta jednotlivina Y jenom referuje, jenom referencí jména X. No. A zároveň, pokud vo, na závěr čtyři, pokud volba vlastností neodpovídá žádnému, no, jedinému unikátnímu předmětu, tak X k ničemu nereferuje. Klidně se teďka stupněte a zamyslete se nad tím, projděte si znova ty čtyři výroky o klasterové teorii. Jo a tohle je zhruba, já jsem to parafrázoval, ale takhle zhruba Searle podrobněji definuje tu svoji klasterovou teorii. No a Krypke, ten mu to teďka, ten celý ten hrad z písku, se rozhodne zbořit. Jo. A začne tím argumentem číslo dva. Já už ho nebudu opakovat, vidíte ho na obrazovce. Jo. A on říká, že ale zároveň přece existuje spousta případů, kdy nějaký mluvčí nevěří tomu, že právě ten zhluk deskripcí, které si on aso asociuje s nějakým vlastním jménem, vystihuje jenom a pouze jednu jednotlivinu. Jo. Třeba pro mě. Uh, já jsem naschvál, jsem si zvolil jméno a nic jsem se o něm nehledal, totiž Karlo Spujol. To je fotbalista. A já jediné, jediná moje deskripce, jeho, kterou dokážu teďka si vytáhnout z paty, je bývalý obránce Barcelony. Ale tady je mi jasné, že tato deskripce nevystihuje jenom Pujola, protože existuje spousta bývalých obránců Barcelony. Jo, můžete sami použít jakýkoliv, jaké, jiného člověka, nebo město, nebo cokoliv vás napadne. No, zároveň není pravda ani podle Krypkého není pravda ani ten čtvrtý argument klasterové teorie, že pokud ty vlastnosti neodpovídají žádnému jedinému unikátnímu předmětu, pak X k ničemu nereferuje, pak to jméno nereferuje k ničemu, tak tady opět říká Kripke, že je přece možné jako úspěšně v komunikaci odkázat pomocí jména X a to je v případě, že ten zhluk jo, S neodpovídá jenom jedinému předmětu. A takže podle Kripkeho existuje třeba spousta lidí, Kte kteří vlastně se jmény Einstein, nebo Feynman nebo Schrödinger, takže se s nimi nespojí jako žádnou jinou teorii nebo žádnou jinou deskripci, než, dejme tomu, známý fyzik. A přesto, pokud použijeme jméno Einstein či Schrödinger, tak z, z největší pravděpodobností reference bude úspěšná. No to znamená, že pravdivá jsou tvrzení dvě ani čtyři. No a teďka už nám vlastně zbývá jenom tvrzení tři. Protože tvrzení jedna je banální. Jo? Pokud, pokud nejsou pravdivá tvrzení dvě, tři a čtyři, tak tvrzení jedna už nás nemusí zajímat. No a tady Tripke, eh, Tripke, Kripke používá úvahu. Jo? On opět teda používá jednoho fyzika nebo matematika známého, jo? Kurta gedla, o kterém možná víte, že to je vlastně autor vlastně nějaké teorie nebo několika věd, dvou věd, která dokazují vlastně ne, neúplnost aritmetiky. A teďka můžeme předpokládat, že teda jméno Kurt Gödel je vyjádřeno s, hluk, s hlukem deskripcí. A jedna z těch deskripcí jako nepochybně bude muž, který dokázal neúplnost aritmetiky. Jo? Nebo matematik, který dokázal neúplnost aritmetiky. Cokoliv. No. Ale teďka, co když ve, ve skutečnosti nebo v nějakém možném světě je autorem důkazu o neúplnosti aritmetiky nějaký muž. Dejme tomu Franz Schmidt. Jeho tělo bylo za záhadných okolností nalezeno někde v Příkopě ve Vídni. No a ve skutečnosti nebo v možném světě, Gödel, tedy tomu Schmidtovi, ukradl manuskript s tím, s tím jeho důkazem o neúplnosti aritmetiky. A potom, tedy to tvrzení číslo 3, tak v tom případě, kdybych pronesl výrok, muž, který dokázal neúplnost aritmetiky, tak bych tím odkazoval jenom a pouze k Schmidovi, ale muselo by teda nutně platit, že referencí jména X, Gödel, je jednotlivě na Schmidt. Schmid. Nikoliv opět Gödel. Takže tohle evidentně neplatí a Kripke tím považuje tu argumentaci o deskriptivní teorii vlastních man za vyvrácenou a tím považuje i klasterovou teorii za vyvrácenou. No a používá k tomu teorie možných světů. A opět on netvrdí, že to, co říká, že se mohlo stát v možném světě, je pravda, ale jenom to používá jako nějakou teorii nebo jako pomůcku o tom, jak můžeme uva uvažovat o jazyku. Jo. Takže, jak jsem říkal, zkrátka tohle je náročné téma a nedá se vysvětlit jednoduše, než jsem to udělal. Jo, jednoduše už to fakt nejde. Takže... Jak říkám, dávám vám, můžete se teďka podívat, můžete si stupnout primární literaturu k tomuhle, k téhle problematice nebo sekundární literaturu a to je snad tak všechno, co k tomu můžu říct. Takže varoval jsem vás, byla to nejspíš nuda, bylo to nejspíš k ničemu, nejspíš se, se nic nedozvěděli. Každopádně pokud jste to dotáhli až do téhle části videa, tak jste hrdinové. A pokud se vám to náhodou líbilo, dejte like, dejte odběr, sdílejte, komentujte, pište recepty, navrhujte mě na státní vyznamenání, případně nás můžete podpořit na patreonu a tak podobně. Konec.